Brutální mazut. Super. Jsou to fakt full gas? Nebejde s tím, ty vole. Bejdy už je nahoře, ne? Magor. Ty, on je dole ještě. Ja. Prostě je furt po nejkradlik za tři. Ty pičo. Opa. Teď pomoct? Ty vole. Vydrž den. Já ti zajedu pomoct. Jak jsem to udělal? Podrž mi to. On nechce pomoct. Good. Thank you. Ty, mě tohle hrozně baví, tyho. To je technický, no. Technik. Technik. Tohle mě... technik. Tohle mě úplně neskutečně baví.
tohle mrdanice. Go out and then slow. Ty víš, jestli tohle přežiju. Jo. Jo. YouTube Billy Bolt. O, ty krám. Uuu.